Já jsem to čekal, že to bude tenhle ten důvod. On tam pak ještě podle mě je jeden, k tomu se dostaneme v druhém bloku. Teďka předám slovo, dovolím si říct, našemu vězni svědomí, který tady je v situaci, kdy, a já to pořád zdůrazňuji proto, protože pro mě to je opravdu jako důkaz o tom, jak ta vláda, kromě toho, že jedná v něčí prospěch, on to může být jejich prospěch, anebo prospěch jejich šéfů, uvozovka, který jim nějakým způsobem třeba garantujou, že tam budou ještě, jo, či to nemusí přímo jejich. Já se dokonce domnívám, že bychom tady asi si odhlasovali. Ten osobní prospěch může být slíbená funkce prezidenta čehokoliv, jo. Například to nemusí mít charakter jenom něčeho hmatatelného. Přesně tak, ale takže to je ten prospěch, ale pak tam je přece něco, co zmínil na demonstraci teďka, jestli jste sledovali v sobotu 16., tak to tam zmínil právě Vidlá, který tady dneska není, a ten tam řekl strašně pěknou větu. On říkal, přece ty věci, který tady říká Vlasta Tlustý, třeba ohledně financování bank, cen energií toho, to není přece nezbytnost, to není fyzikální zákon, to není něco, co nejde změnit. To je prostě rozhodnutí někoho, že jo? To je nějaký rozhodnutí, budeme to dělat takhle, protože to je pro nás třeba výhodný, jo? A měnit se to dá, ale vlastně oni dneska jsou v situaci, a furt se k tomu budu vracet, že se ničeho nebojí a nemyslej si, že to musí udělat. Čili může být energie u nás 6x dražší než jinde a oni si tváří, že to je v pořádku. A přitom je tady člověk, který se zabývá celý život poměrně, bych řekl, intenzivně historií a věcma souvisejícíma s lidským chováním, a jeho názor byl takhle pěkně odměněn. Takže já se ptám, jak v těch souvislostech, které jsme tady zmiňovali s Vlastou, vlastně to vidí Josef Skála, který, a to bych chtěl ho poprosit, aby do toho taky namontoval, celý život se díval na ekonomiku z hlediska, řekněme, jiného přerozdělování levicového, čili ať to doplní o tenhle ten pohled, jak teda toho, jak ho onálepkovali, tak i toho levicového. Děkuji. Já děkuji moc za slovo, přátelé, mohu-li vás tak nazývat, a chci úvodem dvěma kratičké poznámky k tomu, co tady už zaznělo. Jsem velmi zvědav na to, jak bude probíhat kauza, které rozjíždějí pánové Šlachta a Tlustý, protože to může být zajímavý zářez do zdánlivě neotřesitelné konstrukce. A tím, že začínají od velmi konkrétní otázky, tak možná, že mají větší šanci, než kdyby se na to šlo nějakým generálním buldozérem, že to tak řeknu. A za druhé chci potvrdit to, co tady říkal Honza Skalický, my jsme opravdu přátelé, já si velmi vážím našeho přátelství a máme ambici, o které potom asi budeme někde v závěru hovořit, ještě nebudu s ní zdržovat, ambici, která je jiná než to, co dělá drtivá většina sil vstupujících nově na politickou arénu. A k tomu se asi dostaneme. Ale k otázce, která mi byla položena. Všechno je někdy poprvé a já se domnívám, že tato vláda má několik strašlivých prvenství. Právě z hlediska, o kterém ty hovoříš. Já nepamatuji od vzniku republiky v roce 18, nebudu počítat protektorát, to je specifická kapitola, a dokonce řekl bych i minimálně v posledních dekádách rakousko-uherské monarchie, tak zoufale diletantskou sestavu, která poroučí lidem z moci úřední. To je prostě... Nebudu osobní, protože ty poznámky by se týkaly i žen v té vládě a tam je to zvlášť markantní jako... A dokonce si trufl jako jízlivou poznámku. Slýchal jsem roky, že až ženy se vevalí víc do politiky, že se to jako političtí a bude to takové hebké všechno, jako přátelské, baba mateřské, že politika bude naší milenkou, aby tak řekl, která nás bude neustále jako tak. A ono teda se ukazuje, že tyto dámy jsou ještě, řekl bych, větší motorovou pilou a osnatým drátem než všichni. Ve spojení s tou kvalifikací v uvozovkách, to je zajímavá, zajímavé spojení. Ale za druhé, já jsem osobně přesvědčen, a možná se mnou někdo budete polemizovat, že v dějinách naší republiky tu nebyla sestava v čele, která by tak frontálně ignorovala zájmy vlastní země, vlastního národa. Úplně by byl šum a fuk a zcela bezostyšně by posluhovala cizím, řekl bych, korporacím a cizí moci způsobem, který bije do očí, vyvolává soustavné polemiky,
roztrpčení, rozčarování, frustrace, hněv. A oni v tom prostě pokračují dál. A já chápu, že taková politika, chápu nerad, ale má to logiku zvrácenou, že taková politika si nemůže dovolit demokratickou diskuzi. To je to poslední, co si může dovolit, jo? Čili neustále prostě stigmatizování, demonizace a bohužel i teda práce s trestními paragrafy, taková velmi zvláštní. A ty si, Honzo, dal do názvu akce takovou jako velice chytlavou věc. Já vás možná překvapím, záměrně tím, co teď řeknu. Zneužívat trestní paragrafy k politickým účelům se někdy může zdát být velmi výhodné. Ale já musím bohužel z trpkosti i z dějin hnutí a strany, k níž patřím dodnes, tu připomenout, že pak nastanou situace, kdy se ukáže, že to nejen, že to nebylo správné, ale že i ti, kdo se toho dopustili, tak za to ponesou prostě odpovědnost. Jo? A záměrně to uvádím na tomto příkladu, aby někdo neřekl, že trpím nějakou předsudečnou nenávistí vůči někomu. Je to tak prostě. Kdo tu žije déle, tak ví, že už v 50. letech prostě se lidé museli zodpovídat za to, že se nechovali třeba na prahu 50. let v souladu se zákony. A to pravidlo sotva někdo zruší, to prostě tento běh dějin prostě tu bude nadále a já myslím, že bylo velmi dobře, kdyby si ti, kdo nám dnes poroučejí z moci úřední, jak si uvědomili, že tomu tak je. No a teď k těm kauzám třeba konkrétním, které podle mého soudu jsou velmi symptomatické. Já bych si dovolil tu energetiku, ten energetický masochismus, němu jsme nuceni, tedy brutální, roztáhnout do ještě trošku širšího kontextu. Víte, kdyby nás někdo trestal, 99% obyvatel této země a téměř 100% podniků, tím, že by sám postavil nějaké kapacity v jakémkoliv oboru a pak by se rozhodl, že bude nás terorizovat jako tímto způsobem a měl by z toho za druhé prospěch jenom on, tak bylo by to zvrhlé, ale skřípali bychom zuby, ale dobře, jo, po určitou hranici. Jenomže to, co se děje v té energetice, se děje s kapacitami, které byly drtivou měrou kolektivní investicí naší práce, úspor a odložené spotřeby, jak zní jaksi terminus technicus dnešní ekonomické teorie. A ty elektrárny, jak víte, jsou dávno odepsány, myslím, teda amortizovány ve směs. A Vladimír Štěpán, když to říká, a když to říká Ivan Noveský a další experti, tak mají svatou pravdu, že oni generují elektrickou energii za několik desítek haléřů za kilowatthodinu. A ta šaráda s tou lipskou burzou a tyhle ty šílenosti, ty přeci každý ví, že to nemá žádnou objektivní logiku, těžko by proto hledal oporu v nějakém zákonu, nevím teda, v jakém by ji našel, možná, že se k tomu dopracujete taky. Němci to potřebují, to jistě. A já, dovolte mi srovnání, které bude zdrcující. Protektorátní vláda měla pistole u hlavy, obrazně řečeno, ale já si nepamatuju, že by protektorátní vláda trestala vlastní ekonomiku protektorátu a obyvatelstvo protektorátu třeba v energetické oblasti jakkoliv srovnatelný masochismem. Jo, to si nepamatuju. To prostě je jako šílený. A já, když dovolíte, ale odbočím k ještě závažnější věci, abych to neprotahoval úvodem, až předpokládám, že si popovídáme, budete se ptát a my budeme reagovat a budeme se inspirovat. Víte, tady byla řeč o tom, že se posílají obrovské prostředky v penězích, v závazcích za nesplatitelné dluhy a ve zbraních a já nevím v čem ještě, které nevím, jak mohou být postradatelné, když, jak víme, naše generalita říká, že by ubránila už s tím, co ještě neposlala někam, možná jeden kraj, někteří říkají jeden okres po týden nebo po dva týdny, jo, tak nevím, co může být postradatelné prostě v této nepotřebné, v této sféře, ale to nech posoudí povolanější. Ale nejstrašnější na tom je, že, a to je poprvé v našich dějinách, se nám říká, že se máme připravit do války, která možná bude dlouhá, intenzivní, nebo jak to říkají ti vojáci, a ta paní ministrině s tím tančíkem v kabelce, a že možná prostě přeroste i jaderný ohňostroj a tak dále. A já si myslím, že jestli někdo vstoupí na tento led a nemá proto jeden jediný legitimní argument, jeden jediný,
Jo, ať nám někdo konečně ukáže, zda nám teda Čína, Irán, Hamás nebo Rusko nebo kdo nás chce napadnout, jo? Že teda musíme do toho strkat takhle čumák. To je hazard naprosto bezpříkladných rozměrů a ta naše vláda říká, že chce tu válku vyhrát. Chci vyhrát. Vyhrajeme tu válku. Jo? Já vždycky musím odkázat na zkušenost, která je, myslím, velmi markantní. Na Prahu 60. let se v karibské oblasti jaksi zahustily poměry natolik, že hrozilo, že to přeroste ve střet mezi jadernými velmocemi. A jak Moskva, tak Washington, dospěli v pravou chvíli k tomu, že tady je hranice, přes kterou už prostě se jít nemůže. A v životě by nenapadlo někoho říkat, že chce vyhrát nad jadernou mocností. Nenapadlo to Kennedyho ve vztahu k Chruščovovi a Chruščova ve vztahu ke Kennedymu. Nic takového neříkali. To měli a on je zkrotil a možná, že proto přišel o život i proto jako dřív, než by se očekávalo od přírody. A já si nepamatuju, víte, že by Antonín Novotný nebo někdo tam tehdy tady u nás vládnul, že by snad pokřikoval někde, že porazíme jadernou velmoc a jako podřizoval by tomu nějaké kroky, které by očividně poškozovaly vážně ekonomiku vlastní země a hnali by do rizik naprosto bezpříkladných. A to je podle mého soudu to vůbec nejhorší, co se na nás valí. A já určitě se k tomu ještě vrátím. Já už teď chci říci, že ano, naše životopisy byly prostě různé. A já jsem velmi rád, že i s lidmi, jako je kolega Vlastimil Tlustý, dneska dokážeme sedět tady za tím stolem jedním. A není to poprvé, jsme spolu měli příležitost i k velmi zajímavému rozhovoru na kameru a věřím, že budou mít svoje pokračování další. Protože ne, že by snad byl rozdíl mezi levicí a pravicí zanikl, ten nezanik, ty objektivně budou dál. Ale jsou chvíle, jsou historické vteřiny, kdy prostě jsou na pořadu tak vážné hrozby, tak vážná rizika, že asi jako před Mnichovem těsně nakonec na tom balkónu stáli jako představitelé všech klíčových vlasteneckých politických subjektů, až po Klementa Gottwalda a dokázali spolu prostě najít společnou řeč, tak já si myslím, že dneska je naše nejsvětější povinnost hledat cestu k tomu, abychom přepsali politickou mapu v naší zemi, doslova ji přemalovali, přepsali a dokázali přečíslit ty, kdo dnes očividně působí v cizím zájmu proti naší zemi, nutí miliony a miliony lidí prostě do pauperizace, chudnutí, poklesu prostě všech životních perspektiv stávajícího standardu a potenciálně mrzačí i život příští generací. Lidé mrzačí život příští generací. A já udělám maximum pro to, a jsem přesvědčen, že i my tři, co tady sedíme a zdaleka nejsme sami, abychom spojili síly proti této hrozbě, přečíslili, řekl bych, ty, kdo jsou jimi nositeli a vynutili si nouzový východ z této strašlivé pasti. Já teďka chci ještě využít, než odejde Radek Žďárecký, který právě stojí tam u dveří, to je majitel restaurace, je správné a já to dělám s velkou radostí poděkovat hostiteli. Je to restaurace, která je pověstná tím, že tady ten svobodný duch ideový vládnul za všech časů, včetně dob covidových. Takže děkujeme restauraci Radka Žďáreckého na verandě Ústí nad Labem. Malá reklama, můžeme si doufám dovolit. Děkujem, Radku, děkujem. Řekni, kde, na Facebooku nebo na... Já poprosím, kdo, ať to Radek vidí, kdo to umí udělat a udělá to. Ať vidí, že se mu to začne, no. Radku, bude to takhle stačit aspoň trošku? Děkujem, ale fakt to udělejme, jo, Jani, musíš to hlídat, udělejme to. Takže děkuju Radkovi.
Ano, ale já jsem to chtěl udělat, ani jsem nevěděl, že takhle trpí za nás, že jsi taky takovou obětí, ale chtěl jsem poděkovat, protože tady ta restaurace má tu pověst právě svobody myšlenek. Čili Radek, když jsem mu řekl, jestli tady můžeme udělat besedu, tak řekl jasně, za prvé se známe a za druhý prostě on nekategorizuje, nelustruje, nenálepkuje, neřekne ty ne, ty jo, a to je vzácnost. Takže moc děkujem, díky. Tak. To je restaurace na verandě, co mě hodilo, že tady vešel. No a já bych chtěl navázat rychle na Josefa a jít k druhé otázce. To navázání je, že já tady vidím, a řeknu to na rovinu, právě, a to mě dělá radost, jo. Vidím tady příslušníky KSČM, že jo, někteří sedí tam, někteří sedí tady, že jo, Míla Buldra je předseda KSČM Ústí. A takže to je prostě správně, že tady jsou. A podívejme, máme tady třeba Zlatý špendlík, že jo? Máme tady spoustu různých bych řekl, úhlů pohledu, ale, a nechci jmenovat všechny, protože bych na někoho zapomněl, ale chci říct, že právě v dnešní době, podle mě, se prostě stává to, že všichni, a mě to tady říkali lidi, když přicházeli, že hlavně se musíme spojovat. Všichni prostě cítíme, že to slovo, ono se už to zprofanovalo, že jo, spojovat, spolupracovat, ale to nesmí nikdy se toho nesmím leknout a říkat, ono se to nesmí říkat, protože to je zprofanovaný. Ne, my když to neuděláme, tak ta protistrana, která je spojená, a teď pozor, já to řeknu úplně vážně takhle na kameru, ta je spojená ne ideologicky dobrým cílem vést někam společnost. Ty jsou spojeni chutí držet židle například, že jo? Nebo prostě sloužit někomu a tak dále. Čili, jestliže oni jsou spojeni špatnýma věcma, tak to řeknu úplně tvrdě, pojďme my se spojovat těma dobrýma 80%, který máme společný. A to, že máme jiný názory, někdo na to, teď to řeknu tvrdě, na Evropskou unii, na Reichla, jo, a to je přece úplně jedno, ale pojďme hledat tu společnou řeč a já jsem rád, že jste přišli, to myslím, že je důkaz, že ji hledáme. V tom děkovacím bloku se ještě velmi sluší a moc chci poděkovat dvou internetovým televizím, je to televize TV Bureš a Petr Bureš samozřejmě jako její šéf a je to Raptor TV, Honza Dolenc, který tady dělá přímý přenos, takže kdo to neví, tak my jsme teď právě online ve vysílání díky Raptor TV, díky Žárkovi, moc mu děkujeme. A pak teda bude nahráno, to znamená, že bude možnost se i podívat zpětně zase díky Budeš TV. Já jsem takhle prosil ty televize, aby jsme právě měli i přímý přenos, i nahrávku. Myslím, že to si taková debata zaslouží, tak moc děkujem těmto dvou, bych řekl, mediálním dneska proudům, nebo spíš jako zdrojům. Musím poděkovat také ale technickému zázemí, jako je Mirek Ptáček a jeho žena a podobně, kteří nám pomáhali s ozvučením. A nesmím zapomenout na svoji ženu Janu, která to má se mnou nejtěžší. Takže to je tamhle teďka skovaná. Tak, děkuju, jsem nechtěl takhle přehnat. Takže, a určitě jsem ještě zapomněl na spoustu lidí, ale k tomu se ještě dostaneme. Tak to je druhá otázka. A teďka já bych jí řekl hodně koncentrovaně a možná budete překvapený, jak tvrdě. V České republice, já jsem to říkal na mnoha demonstracích, jsme uměli, a to už nechci vás tím zatěžovat, vyrobit 80% jaderného reaktoru, vyrobit od háčku na ryby až po reaktor. Jo? Prostě jsme země, která uměla třeba z 3000 základních položek, co se jako vyrábět asi 1800, to neuměl žádný jiný národ a stát takovýhle velikosti. Ale to už jsem řekl 100krát, to nechci opakovat. Ale co řeknu rovnou, a doufám, že pánové budou souhlasit, a kdyby ne, tak ať to nějak teda komentujou. My jsme tady byli vždycky v místě, a nevím, jestli to je naší švejkovskou povahou, nebo čím to je, kdy ale vlastně byl prostor pro ducha. To znamená, takový ty normální věci, co se jako má dělat, tak tady prostě byli. Teď jdu na hodně tenkej led. My přece nechceme nikoho jako trápit, jo? My nechceme nikoho honit. Tady takový ty věci, že se honí někdo za nějaký názor, to se moc nenosí, jsou země, kde to je mnohem tvrdší. Je tady taková jako pohled, že vlastně bychom si měli umět demokraticky vyříkat co a jak. A teď to tvrdý, co řeknu. My jsme v souvislosti s tím vlastně v Evropě, která byla vždycky takovou kolébkou, bych řekl, rozhodovacích procesů, někdo může říct špatně třeba v době kolonií podobně, ale byly tady takové jakoby jasné věci, co se má, nemá. A když se něco dělo špatně, tak já si osobně myslím, že většina společnosti to jako tušila, akorát třeba fakt s tím nemohla nic dělat. Jo. Ale dneska se pozor, dostáváme poprvé do situace. A to je ta otázka, co mám tady na oba dva svoje velice milé hosty. A to je to, že může zaznívat nějaká šílenost typu, tohle má ráda moje žena, když to říkám velmi,
že prostě je problém s mladou generací promluvit o tom, že neexistuje 67 pohlaví a související věci, jo, to jsou mraky věcí, že jo. A je to fakt problém, a teďka tady takhle ukážu, a neukážu na někoho konkrétně, ale vsadím se o boty, že polovina z vás má problémy se svými dětmi a vnuky, tohleto téma třeba jako prodiskutovat, jo. A já se, jo, prostě je to úplně častý, že nám to lidi říkají. Čili ta společnost se dostává do fáze, kdy jako kdyby přestává celospolečensky tušit, co je normální. Jo. Je to hrozný, ale to už totiž hraničí s něčím, co tady podle mě léta nebylo. Já jsem vždycky, když třeba byla krize kubánská, že jo, tak já jsem ještě v té době nežil, ale říkal jsem si, jako ta společnost si našla cestu, jak se zachránit, protože nechtěla se vlastně zlikvidovat. Jo. A já když dneska vidím postup ministryně války Černochové, jak ona klidně říká ty věci, jak to tady říkal správně Josef Skála, to je úplně jako na hraně jako vrcholně nebezpečného jednání, v podstatě velmi bych řekl jakoby patologického. A celospolečensky já nevím, jestli ona je většinově odsouzená za to, nebo jestli jí ty lidi věřej. Čili moje otázka číslo dvě je, jakou cestou bychom se měli vydat? Jistě, volby, spojit se, to jsou jasné věci, jo. Ale v těchto zásadních tématech, kdy to, co říkal Vlasta Tlustý, to znamená, že může někdo úplně beztrestně dělat něco, co on sám, a to se mně hrozně líbilo, on řekl, že i za doby, Vlasto, promiň, a já jsem byl v té době v ODS, nejtvrdšího kmotrovskýho ODSovskýho jakoby nálepkování, jo, kdy tenkrát, myslím, Topolánek na kongresu řekl poprvé to slovo kmotr, že jo, když se říkalo tamhle kmotr, tady kmotr, to, tak ale prostě by se bez zákonu nedalo nic dělat, a kdyby se udělalo, tak bys byl jistě nejenom obviněn, ale dopad bys prostě podle toho, že bys schoval a nebyl ani vyšetřován, jo, čili a najednou dneska se to děje. A lidi se pomalu diví, že se tomu někdo diví, jo? Čili posunuje se to někam, kdy ta za 10 let například, ta většinová společnost dnešních mladých, který vyrostou, už jako kdyby ten svět vnímala jinak. Já jsem schválně uvedl 67 pohlaví, ale já mám na mysli i právě takové ty věci, co je dobře, co ne, to, co ty naši starý předkové věděli. A teď už to zakončím, tenhle blok, říkal to ten Vidlák, doprčit, když fyzikální zákon nebrání tomu, aby jsme měli energie stejně tedy jako jinde. A to než kvůli energie, který my vyrábíme, no tak přece nemůžou být dražší. Tak se to musí tak nastavit, aby byly v pořádku. Když nemáme na to, aby jsme se ubránili ani týden, a vůbec nejsme, vlastně to řekl výborně na CNN, myslím včera nebo předevčera, nebo to bylo, my nejsme důležitý ani pro tu Evropu, protože my nikoho nezachráníme, tak proč budeme v době, když máme totální problémy, kupovat za 450 miliard stíhačky, který budeme 12 let tuším platit a pak teprve je dostaneme. Úplný nesmysl, jo. Jak je možný, že když tohle to takhle řekneme a vnímáme to a cítíme to, že to v té společnosti ještě nevře natolik, aby většinovou silou už ta společnost se tomu postavila. Jestli by to šlo a nešlo změnit kvůli tomu, že má vláda 109, to teď nezmiňuju, ale zmiňuju tu náladu, kdy na Václaváku, a teď mě tam je úplně jedno, jestli tam je 70 nebo 100 tisíc lidí, jo, ale na Václaváku a na všech náměstích okresních a krajských měst je tolik lidí, kdy ta vláda opravdu bude jasně cítit, že ty lidi jim to jako prohlídli, tu lumpárnu. Já to řeknu asi takhle. Když se zeptám vás, jestli je 76 pohlaví, je tady někdo, kdo si to myslí, ani to nebudem radši zkoumat. Já myslím, že není, jo. Ale v ty celospolečenské míře, když je Pride pochod, tak se podívejte, kdo jsou sponzoři. Všechny velké firmy významní jsou sponzoři. Protože ty ředitelé, když chtějí být v těch pozicích dál, tak se dneska bojí, že se jich někdo zeptá, a vy jste to nepodpořili, tohleto? Protože už se jakoby hraje na to, že to je správný jít na Václavák s umělejma penisama v růžovém obleku a masce psa, jo? A oni už jako se bojí tohle nepodpořit. Chápete mě? Prostě ve škole děti nutěj kytkama hladit chlapa v růžovém obleku, aby ty děti neměly jako předsudek k buzerantovi, který má nějakou úchylku. To jsou tak strašné věci, že já se ptám tady dvou pánů, jakým způsobem teďka postupovat podle nich, ať už to beru zleva, zprava, nebo to, že to jsou normální chlapy. Aby jsme se nedostali do fáze, že ta společnost ujede někam, kdy už bude velmi těžký dodržet to, co tady řekl Vlasta Tlustý, a já jsem tohle toho úplně absolutní zastánce. Aby jsme žili normálně. Normálně.
co teda pro to ještě můžeme dělat? Já myslím, že ještě můžeme, ale nebude to dlouho trvat. Co můžeme udělat, aby jsme, nerad říkám slovo zachránili, ale umožnili lidem, jako jsme my, žít normálně? Já mám začít, ježišmarja. No, tak možná krátce k příčinám toho, na co se tážeš, Honzo, třeba se budu mýlit. Já si myslím, že dřív by to nikdy nebylo možné v takové míře jako dneska už proto, že existovala určitá kontinuita ve školství a řekl bych v dalších sférách, které formují mentalitu a etiku a tak dále, základní parametry lidského myšlení a chování. Byly různé výkyvy v tom, ale některé elementární hodnoty prostě vždycky byly základem toho, co se, jak bych to řekl, na čem lidé vyrůstali. To dnes neplatí. Ty to popisuješ na příkladech. Jo, Václav Klaus není žádný marxista nebo levičák, ale i on, když polemizuje o těch věcech, tak napsal, no, ani Marxe by v životě nenapadlo, že jako si mají přeměňovat lidé pohlaví a to, takové hovadiny prostě. A je přitom jeho názorovým odpůrcem. I on ví, že prostě dneska jsou překročeny tyto hranice totálně. No a já k tomu právě chci směřovat. Překročeno. Za druhé, vůbec míra vzdělanosti nastupujících generací. Já vím, že to zní vždycky, že staromilec, nostalgik, který říká, my jsme byli lepší nebo tak. Víte, když mě takový profesor Honza Keller vypráví, a to je osobnost veliká, je to asi 10 let, já tu epizodu rád dávám k lepšímu, protože ona je, myslím, velmi symptomatická. Naše strana organizovala dřív ve Vratimově, což je součást v podstatě Frýdku Místku, zajímavé vrativovské odborné semináře. A Honza, který tam bydlí někde přímo ve Frýdku, tam velmi často vystupoval. A my Pražáci jsme tam přijížděli v pátek už večer, až to začínalo v sobotu ráno v 9, tak abychom nevstávali ve 3. A přijdu takhle na tu snídaně ráno a tam sedí dva profesoři. Velevážený profesor Honza Keller a velevážený profesor Oskar Krejčí. Skvělá snídaně, oni tak posmutněle koukali. Chlapi, co se vám stalo, proboha? A Honza mi povídá, tyhle, poraď mi, co mám dělat, jako, co máš na mysli. On tehdy ještě nebyl europoslancem, učil na Ostravské univerzitě. On říká, hele, mám kroužek, už magisterské studium, a ne, že chemie nebo biologie, ale sociologie, čili společenské vědy. A já jsem jim dal kontrolní takový test. A bylo jich 20 a teď mi řekni, kolik myslíš, že bylo správných odpovědí například na následující dvě otázky. První otázka, co to byla Mnichovská dohoda? A druhá otázka, kým byl Tomáš Garrigue Masaryk, než se stal prezidentem? A já mu říkám, no tak na tu první otázku 18-19, ne? A on říká, ne, dva z těch 20, dva. Věděli, co to je Mnichovská dohoda. Jo? A já říkám, tak s tím Masarykem to už radši, on říká, jeden to věděl, jako, že byl vysokoškolským učitelem a tak dále. Ta míra debilizace, která je programovým cílem, to tady zaznělo správně, ta je prostě neuvěřitelná, naprosto neuvěřitelná. Ale dobře, co s tím? Je to samozřejmě, někdo na tom má zájem, logicky, dokážeme si spočítat, kdo. Čím menší je dávka schopnosti samostatné orientace v čemkoliv, kolem, co je kolem nás, tak tím manipulatelnější pochopitelně je masa lidí a tak dále. To jsou docela elementární pravdy. Co s tím? Ty máš pravdu, Honzo, že bohužel to míří k tomu, čemu se říkává někdy bod zvratu, bod obratu, break even point, jo? Kdy prostě najednou masa bude tak početná, která už je za tím bodem a tak dále. A my si s lidmi, jako je Lenka Procházková a jiné ušlechtilé duše, klademe otázku, jestli bychom neměli zkusit, je to teda šílený nápad, ale obtížný, zahájit něco na způsob druhého národního obrození, jo? Protože jako dostat nějakým způsobem mezi podstatně širší okruh, zejména mladších generací, elementární pravdy o našich dějinách, elementární hodnoty naší národní kultury a tak dále, které Jany, vy máte jistě příbuzné a známé ve věku 30, 25, 30, 35. Kolik z nich mají doma knihovnu? Že, já jsem si povšiml, že v této generaci knihovna jako zpravidla se nevyskytuje. Jo? Já vím, že lecos je v elektronickém formátu, ale zdaleka ne všechno, to jako tak není. Jo? A tak dále. Honzo, ale ve finále nezbývá,
jakýkoliv cíl se položíme nebo stanovíme v tomto směru, musíme mít nějakou moc k jeho prosazení. Jinak to bude plakání nad rozlitým mlíkem. A vracím se k tomu, o čem tady byla řeč, my musíme dát dohromady tak silnou sestavu, která zvrátí politický poměr sil ve sněmovně a tím pádem při sestavování vlády. A teprve pak bude šance začít měnit věci k normálu, jak jste tady správně řekli. Normálu, proboha. Kam jsme se to, přátelé, dostali, když normál se stal nedostižným snem skoro? To je strašný problém. Protože vám byla slíbena diskuze a už tady jsme hodinu a půl a ještě jste nedostali slovo, tak já budu maximálně stručný, aby ta diskuze mohla vypuknout, abyste dostali prostor ptát se na to, co vás zajímá. Mně se zalíbilo to podobenství s tím národním obrozením. Oni totiž pradědečkové taky měli jednoduchou otázku. A ta zněla: postarají se o nás Rakušáci lépe než my Češi? Ne. No a teď je to stejný. Akorát zrovna ty Rakušáci se chovají překvapivě rozumně, to je až neuvěřitelný, jak oni v té složité situaci kormidlují úplně jinak než my, například. To bych skoro zaspomínal na ty pradědečky a řekl jim, to jste nám toho císaře pána teda měli zachovat. Když oni jsou dneska takový rozumný, ale to by se tenkrát nedalo říkat, že jo. No a dneska je to stejný, přeci z toho, ze všeho, co tady říkáme, je to úplně jednoduchý. Kdo v téhle zemi chce zachraňovat německé podniky a německé obyvatele před našimi a kdo to chce obrácet? To je celý. A jedni říkají, že Brusel, Washington, Němci a Lipská burza, ty všichni to s náma myslej dobře, a my o tom pochybujeme. A my říkáme, nevypadá to tak, že jsme u nich na prvním místě. Já si pamatuju, když jsem prosazoval, musím taky zdůraznit, kolego, něco, v čem se zásadně lišíme. Já jsem prosazoval restituci zemědělského majetku a částečně jsme v tom byli úspěšní, mnoho lidí dostalo zpátky zemědělské majetky. Já si pamatuju, jak jsem těm lidem, protože jsem byl často zoufalý ze jejich naivity, říkal: pane, to, že se soused postará o váš statek, jsem si jistý. Ale nevěřte tomu, že vám ku prospěchu. Jo? On se postará. To bude výborně fungovat. Ale on z toho bude žít. A jestli ho poprosíte a řeknete: sousede, my už to neumíme, víte? Vemte i to naše a dobře nám zaplaťte. A on mrzák jeden řekne: tudle, my si to zkasírujeme sami, sousede, tak nám to koukej navalit. No a nepochopení téhle elementární věci přeci je důvodem k tomu, proč tady takhle se si povídáme. Prostě v téhle zemi ještě dneska mnoho lidí věří tomu, že bruselský prezident je lepší než český. No, takhle musíme nechat pochopit, že ne. Že ne a že na té lipské burze to s náma nemyslej dobře a že i hloupej Čech bude lepší než chytrej Bruselčan. Jo? Víte proč? Protože se bude starat o nás a ne o Brusel. Jo, to je kdysi dávno, ježiš, to je úplná nádhera, teď jsem se na to vzpomněl, kdysi na dávno česká církev nějaká měla nejvyššího představitele a on dostal v neděli prostor, aby pohovořil k výročí bitvě u Lipan. Já jsem se to skoro naučil. Jo? Mám to doma písemně, já to zkusím zreproduktovat. Dámy a pánové, je to přesně, a teď 600 něco, jo, tom. My to máme pořád v sobě, tu bitvu, víte? My hodně vydržíme, trpíme kde co a pak najednou v nás začne vítězit pocit, že nás někdo okrádá. A že bychom to měli vzít sami do rukou, aby to bylo lepší. Tak uděláme revoluci. A začneme to brát do svých rukou a teď najednou mezi náma začne přibývat těch, kteří si říkají, no revoluce to je dobrý, ale zlaťáky jsou lepší. A rychle přibývá těch s těma zlaťákama.
A oni velmi rychle získají většinu. A ty, kterým jde pořád o tu revoluci, tak ty vyvlastněj, vyženou, někdy ji popravěj a vznikne složitá situace. Kdo nám tady bude vládnout dál? To je ten s těma zlaťákama, preč s ním, ten taky, jo? My tady mezi náma nikoho, komu bychom mohli věřit, moc nevěříme, protože oni všichni šli za těma zlaťákama. Tak se radíme a teď nás to napadne. To chce někoho cizího. Jo? Toho neznáme, nevím, nic na něj nevíme, tak my se nakonec shodneme, že ho pozvem. Jo? To jsme v historii udělali mockrát. Někdy z Polska, někdy z Lucemburska. Od někud ho pozvem. A věříme tomu, že cizák nám to tady lépe zorganizuje. Teďko zrovna z Bruselu, jo? Je ten cizák, co nám to tady organizuje. No jo, ale běží čas a my nějak začneme chápat, že on se stará hlavně sám o sebe. Jo, tolik nám, nejde mu tolik o naše blaho, hlavně o jeho blaho. A tak to v nás zraje a zase uděláme revoluci. Přeju vám hezkou neděli. A teď je právě ta hodina, je skoro půl, já jsem to chtěl nechat na půl a začneme rovnou, aby otázky, které padaly, nepadaly tady od toho stolu, ale padaly od vás a já poprosím svoji ženu Janu, aby si vzala mikrofon, ale zapla ho, až bude tam dál, protože ono to tady vazbí, tady tenhle ten čudlik se posune a kdo se přihlásí, dostane mikrofon, aby byl slyšet. Prosím, neklást otázky bez mikrofonu. Tak, začíná diskuze teď. Já mám ještě jednu otázku. Zapnout mikrofon. Je zapnutý. Jo. Já myslím, že není rozbitý, že tady jenom nějak vlhnul. Jo. Dobré. Já mám ještě jednu... Mluvit do mikrofonu přímo, tak jako blízko. V té věci... tak třeba... Hele, tak to vyměníme, ani hold, nedá se nic dělat, budeme nosit tedle. Tak tady k Honzovi mám jednu otázku. Myslíš, Honzo, že když jsi tady říkal o těch, jak tam jsou ty kočičky a ty úchyláci, jak tam chodějí, myslíš si, že už neexistuje norma, podle který by si mohl už teďka, dneska, být odstíhán? A tuhle otázku dám třeba i tady pro naše další dva hosty, jestli si myslej. A druhou otázku, jestli vám nepřipomíná už několiká taková ta těžká protiruská, ta rusofobie, takový 30. leta v Německu, kdy se říkalo, že se je potřeba bojovat proti židobolševismu. Jak to dopadlo, víme. A dneska v podstatě podporujeme boj proti Rusům. A jak to dopadne, zatím nevíme. Tak to jsou dvě otázky. No, já budu odpovídat velmi stručně. To, co ty se ptáš, já si myslím, že to už dneska je velmi těžký rozlišit, za co člověk má být odstíhán, protože co jsem zaslech od lidí, kteří mají nějaký problémy, začínající třeba vypnutýma webama, končí různýma podmínkama, tak myslím, že je možné jenom přístup ve dvou polohách. První poloha, že člověk opravdu začíná se bát a furt si dávat pozor a furt se jako sledovat, kam kdo půjde a s kým se baví a s kým si sedne někam, což je třeba věc, ty se stala mě osobně, tak já odpovím osobně, já bych takhle žít nechtěl. Nechci dělat hrdinu, že mě je jedno, jestli budu mít problémy, ale zase mě žena vynadá, že jsem zmiňoval něco, co už je minulost, ale když někdo říká, hele, já tohle nemůžu říct, protože já bych měl problémy v práci, no tak já jsem byl odvolán z pozice prvního náměstka primátora, tady Děčiňáci vědí za účast na proruských demonstracích a protivládních, za zpochybnění prezidentských voleb a za to, že jsem přivedl Josefa Skálu na meeting Andreje Babiše před volbama. To se fakt stalo, jo. Já to říkám do kamery, opravdu toto byly oficiální důvody pro mého odvolání, no, takže už nejsem první náměstek, takže já jsem ukázka toho, že prostě si nehlídám svoji židli, ale budu si říkat to, co si myslím, si říkat má.
nechci dělat frajera, teď jdu na ten kejlet, kdyby byly 50. léta a různý opravdu jako fyzický problémy, asi bych takový hrdina nebyl, jo, ale prostě to každý si musí jako najít sám. Mě by tak nebavil život, kdybych se musel bát popsat situaci, když vím od svého kamaráda, že jeho děti museli hladit chlapa v růžových šatech kytkou, aby si zvykli na jakoby nepředsudky, jo, tak mně se to tak nelíbí, že já o tom budu mluvit, i kdyby to mělo znamenat, že budu mít problémy. To jsou prostě hrozný věci. Protože kdyby to vysvětlo mě z mínosti na, tak ten učitel by už nebyl. Takže by, to bychom byli už trestně právní rovině, já tomu rozumím. Hele, problém je v tom, že obecně ty učitelé, teď jdu teda na hypertenkej let, ředitelé knihoven, ředitelé různých státních institucí, tak se tak bojej tohleto jako nedělat, že oni to prostě do těch institucí pouštěj a dávají tomu jakoby nádech, že to je správně. Já se omlouvám, že dám otázku, že nebudu, ale to bych se skoro zeptal tady dvou kolegů, Vlasty a Pepy. Já tomu jako nerozumím, proč si oni myslejí, že je lepší to dělat, ale oni do těch škol, ty učitelé to většinově pouštějí, protože cejtějí, že je to jakoby posune někam, jakože dostanou odměnu místo, aby byli vyhozený. Jo. Ale bohužel nemyslím si, že se dneska dá jednoduše tomu zabránit, možná fyzickou jakoby, fyzickým vyříkáním si s tím ředitelem, ale jinak v principu, kolik rodičů za ním jde si mu stěžovat? A on, ten ředitel, to nechá, protože se to jako chce nechat. Je to prostě strašně zvláštní stav, jo. Já vím, že to je složitá otázka, ale otázka o tebe zazněla, tak poprosím o odpověď na otázku tvoji a možná k ní teda přidáme otázku, jestli je nějaká cesta už dneska, která by zabránila tomu, aby výchova dětí, což se shodneme, že tohle bych nazval tenhle celý blok třeba asi výchova, jo. Výchova dětí neujížděla někam, že dvojtečka, nebudou vůbec chápat, co to je rozvoj, co to je hospodářství, co to je zdravá ekonomika, co to je normální svět ve stránce třeba sexuální výchovy. Proč třeba v Německu sedmiletý děti, že jo, nebo šestiletý mají místnosti, kde se učí onanovat? Já to třeba nechápu, jo. Ale je to tak? To jsme četli, že to tak je? Prostě nepochopitelný úplně. Proč to je a jestli se tomu dá zabránit, to se zeptám tady kolegu. Je to tady na mě strašně komplikovaný, jo, a mě vždycky napadají takový zjednodušující komentáře, tak ta první hláška zní na Bělehrad. Tuhle válku vyhrajeme. A druhý, co mě napadá, je pan Werich, válku s lidskou blbostí nemůžeme vyhrát. Ale neměli bychom v ní přestávat, aby blbost tak rychle nezaplavila svět. A třetí komentář, já jsem kdysi na svém facebookovém profilu, jak to říct, aktualizoval starý formulace, jo? Protože to bylo napsáno takovým starým českým jazykem, tak jsem to přeložil do moderního českého jazyka a bylo to nějak 20 příznaků dekadence nebo úpadku. 20 příznaků úpadku. A jste si to četli, já si třeba pamatuju, že mladí muži odmítají bojovat za vlast, jo? Tam bylo napsáno. Pak tam bylo napsáno, že politici všechno rozhodují podle vlastní kapsy třeba, jo? Tak, taky a úřady se prodávají a tak. No a v čem byl happy end? To napsal nějaký historik 1670 jako popis rozpadu říše západořímské, jo? Čili nic novýho, to všechno víme. Všechno to víme. A já se odvážím tady říct věc, kterou zírám, jak to lidi málo chápou. No prostě na země kouli se to už zase mění. Po Peršanech přišli Řekové, krásná bitva, myslím, u Platajín, jak se to jmenovalo, popsaná ve filmu Alexandr Veliký. Řekové nádherně několik set let ovládali Středozemí. Říkali, jsem si někde přečet, máme poslední drobný problém ještě porazit Římany. Jinak bylo všechno jejich. Tak prohráli s Římanama. Po zániku říše západořímské zbyla ta východořímská a pak ve středověku se to měnilo napřed centrem kultury a z
zbrojení byli Španělé, napřed teda Portugalci a jejich plachetnice, pak Španělé, pak Francouzi, pak Britové, pak první světová válka, Spojené státy americké. A teď najednou se podívejte do statistik, jak jede ekonomika Číny, Indie, Ruska. A teď si k tomu připočtěte, jak ten prozíravý americký prezident je pospojoval. Takže místo, aby jsme byli rádi, že Čína není úplný kamarád s Ruskem, jo? Tak teď jsme rádi, že už jsou kamarádi. Přinudili jsme Rusy, aby začali natahovat trubky v obráceným směrem, aby tu levnou energii měla ta Čína a v tom ekonomickém soupeření, aby byla ještě rychlejší. A pak se mrkněte na nějaký statistiky ve výrobě zbraní, pak si k tomu přečtěte americké analytiky, kteří píšou, že klid bude, dokud Číňani nebudou mít čtyřikrát tolik raket, stíhaček, tanků, protože posádek do toho mají dost. No a teď leckdo cituje můj výrok ze CNN, kde říkám, proč my se do toho pletem? Proč rozuřený mravenec, vláda České republiky, říká, těm to nandáme, jo? Já teď ani neříkám, kterým z toho, jo? Jenom tak pro zajímavost, v Číně je 30 měst velikých jako Česká republika. Tak přibližně, jo? Proč ten mravenec útočí? My máme být malý a hodný. Tak jako se nám to v historii vždycky vyplácelo, jo? Být takový, neříkám tak ani tak a na moje slova dojde. Nepřidávám se ani k těm ještě nevím, který vyhrajou. To je přeci, jo, a to dneska dělá to Rakousko, Maďarsko, to dělají, no. A tak já nejsem nám to zjednodušil, ale ptejte se lidí, jde vám víc o německý nebo o český podnik? Jestli o český, tak jste naše lidi, jestli o německý, tak se tam o těm těch, no. Celý takhle to teďko je a my se s panem kolegou Skálou v lecčem neshodneme, ale teď v situaci, kdy jde o popis toho problému. O čem to je, jo? My přeci jako protivníky máme lidi, kteří říkají, vůbec žádný problém neexistuje. Tuhle válku vyhrajeme. Já jsem na internetu viděl, tam už píšou lidi, kteří mají rozparcelovanou Moskvu na okupační zóny. A diskutují tam s nima lidi, kteří říkají, že to ta česká okupační zóna je na blbým místě. No, no jo, to, tak to je přeci a tomu se musíme postavit, jo? Jestli si pan Skála stejně jako já myslí, že to není náš hlavní problém, ta blbě umístěná okupační zóna, tak se aspoň shodujeme na začátku, co se musí primárně řešit a co teprve potom, pak se budeme hádat. Jo? On bude říkat zpět do JZD, já budu říkat nikdy, to by můj dědeček nedovolil. Jo, to, chtěl jsem tohleto popsat, protože ty komentáře, jak tady taky říkal pan restaurátor, ty komentáře, to je neuvěřitelný. On už je zase tady vláda jedné strany. Nesmíte pochybovat o žádných názorech jiných. Všechno víme, jak to má být. Jo, tak se k tomu přihlašte, buďte rádi, že oni vědí, jak to s náma udělat. A nenamáhejte si mozky. Kdo ví, jak to dopadne, co my pak vymyslíme, že jo? To je strašná obava, no. Když oni mají tu správnou stranu a ten správný názor a naše pochybnosti na nic nepotřebují. Nějakou jednoduchou otázku mi dejte.